Vidíte u dalšího videa, dnes si společně otevřeme další hokejové kartičky, a to Expectations Road to Prague, tady ten Collector's Box od Legendary nebo Legendary Cards. Takže tady máme, konečně jsme se dočkali tady tenhle ten Collector's Box, otevírali jsme zde na kanále Retail Box, což byla spíš taková ochutnávka, kde jsme měli hlavně teda insertní řadové kartičky a jednu limitku, a pak máme tady ten speciální sběratelský box a neotevřeme si jenom jeden box, ale rovnou i dva boxy, takže jeden si můžeme dát tady dozadu zatím. Co nás tady tomhle boxu bude čekat? Máme zde pouze 11 kartiček, ale z toho bychom měli mít 3 podepsané, jednu memorabilie kartu a je tady šance i na one of one. Bylo tam hlášeno, že by to mělo být zhruba nějaký 2 one of one na celý case. Case znamená jedna velká krabice, v který máme 6 tady těch boxů, takže docela dost slušná šance i na one of one kartičku, která je prostě jenom jedna na světě. Takže to jsou jako kdyby takový ty největší pecky. Konkrétně k tady tomu boxu máme tady kartičky z národního týmu, z ženského národního týmu a z juniorky. To už vlastně jsem už říkal i minule, a jinak tady můžou být samozřejmě podepsané i různé legendy, takže opravdu můžou být tady našlapané podpisovky a kartičky. Tak nebudu tu určitě dál zdržovat, máme dva boxy, tak pojďme se do toho hnedka pustit a uvidíme, co vytáhnem. Tak, jdem na to, vypadá moc pěkně, tady máme jednu takovou krabičku. Musím nějak vytřepat. To je pěkný boxík. A tady teda jedna moc pěkná krabička. Teda musím říct, že krabičce se teda vůbec nechce otevřít. Tak. To bychom teda měli. Dívám se, nahoře máme pěkně kartonek. Takže já to nějak opatrně vytáhnu. Tak. Krabičku zacvaknu, postavíme si tady pak naši krabičku. Když se podíváme, tak máme na spodku nějaké tlustší kartičky, tak začneme s těma z vrchu. To vezmeme nějak rychleji. Takže první kartička. A tady máme Roman Červenka v limitu z 20, pěkný, 11-20, náš kapitán. Takže Roman Červenka, pěkný začátek. Tady máme Swiss Ice Hockey Games, takže 11-20, pěkný. Tak, kartičky otočím, protože nejspíš mám z hůru nohama. Tak, kartonek dám pryč. Vezmeme další kartičku z vršku. A tady máme Jakub Galvas v limitu 11-20 a tu máme Carlia Cup. Jakub Galvas, opět limitovaný z 20, pěkný. Další kartičku vezmeme z vrchu. Tady máme třetí limitku, ta je z 10 a to je Jiří Kulich. Tu máme World Junior Championship 20, kapitán náš. Hral hodně dobře, hromada gólů, myslím skoro 30 gólů dal na farmě v AHL. Uvidíme, zda příští rok se v Buffalo už prosadí, ale za mě jako kdyby budoucí velký střelec. Doufám, že se prosadí, přál bych mu to moc, takže limitka z 10, moc pěkná karta. Pak tady mám nějakou tenčí kartičku. A to je Czech Lioness. A to je Lucie Gruntová v limitu 16-20. Takže tady máme českou reprezentantku Lucie Gruntová v limitu. Tak, další kartička. Tady je Dream Reinforcements Martin Nečas. A také limitovaný 4 z 20. Karolina postoupila zatím. Uvidíme, jak bude se jim dařit dál proti New Yorku. Takže 4 z 20 Martin Nečas. Tak, další kartičku. Never Give Up Adam Bareš 16 z 20. Taková pěkná foilová. Má takovou zajímavou foilu na sobě. Tady máme další limitku, Never Give Up. Takže tu máme 6 kartiček. Pak tady máme podpisovku, Authentic Signature, Tomáš Dvořák, limit 8 z 20. Pěkný velký podpis. Takže Authentic Signature, podepsaná kartička Tomáše Dvořáka. Tak, podpisovku si určitě dáme do slívy. Tak, říkám si, jestli teďka nebudou ty podpisovky, tak to už bych možná vzal trošku pomalej, vezmeme si tady náš kartónek. Tak, dál tady máme koho? To bylo tohle. Limit 6 z 10. Authentic Signature Radan Lenz. Takže tady máme limit 6 z 10. Takže hráč, který se dostal na mistrovství světa, takže uvidíme, co předvede. Takže Radan Lenz, taky podpisovka. Taky už zkušený útočník. Takže to naše druhá podpisovka. Tak, jdem dál. Máme... Ještě bychom tady měli mít 3 kartičky.
8, 9, 10, 11, jo, takže tři kartičky ještě, jsem počítal. A tady máme... někoho z dvacítek, nějaká modrá. A to je podpis. Matyáš Melovský. Takže mám další podpisovku Future Stars. Autograf. Právě zajímavé, ta kartička. Takový dobrý design. Teďka lehce do modra. Tady ten efekt. Takže Matyáš Melovský, naše třetí podpisovka. Tak, třetí podpis. Tak, a pak tady máme nějaký dvě tlustší kartičky. Takže vezmeme tu první. Tady máme... Authentic Gamist Memorabilia. A to je David Němeček. To vypadá na kousek hokejky. Stick. Velkým napsaný stick. Takže David Němeček, obránce. Authentic Gamist Memorabilia a limitovaná bude 2 z 5. Pěkný limit. Pouze 5 kartiček. Těch limitovaných, pěkný, takže kousek hokejky. Tak, tady máme kousek hokejky teda, David Němeček. Tak, a jdem na finální kartičku. Tak, to už pak nic není. Tak, co tady máme, finální karta. Back to Tradition. A to je Jakub Flek. Limit 8 z 20. Tady ty kartičky už vlastně byly i v retailu, ale byly klasický, tady máme trošku takový speciální efekt udělaný toho našeho státního znaku. Proto pěkně, tu říkám tlustší kartička. Takový jak za kouskem plastu udělaný, vypadá to docela dobře, jestli to tady pěkně leskne. 8 z 20, myslím, že docela povedený insert, to je právě moc pěkně národní znak. Takže Jakub Flek, takže to byl náš první box a pojďme se rovnou vrhnout na druhý. Tak, trošku jsem si to porovnal a pojďme teda na druhý box. Tak, opět krabička. Tak, v krabičce máme kartičky. Opět na spodku máme nějaké tlustší. Tak, já se jenom podívám, jestli to máme správně, vypadá to, že ne. Tak, kartičky dáme za box. Kartonek můžeme dát bokem a první kartičku zase vezmeme, to bude spíš nějaká limitka. A to je Pavel Kousal, limit 11-20, Swiss Ice Hockey Games. První limitka. Tady máme druhou limitku a to je David Tomášek, 11-20, Karel Jakab. Tady mám další limitku. A to je Filip Pirochta. 2 z 5 pouze limit, pěkné. Karja Cup. To je trošku taková do modra limitka, takže modrá. Pravděpodobně nějaká blue, modrá. Filip Pirochta, takže z 5. Tak, pak tady máme tenčí kartičku. To je další Czech Lioness a to je Denisa Křížová. 16-20. Takže ženská reprezentantka. Další kartu tady máme. Dream Reinforcements a to je Jiří Kulich, 7 z 10, takže opět Jirka. Tak a pak tady máme, nevím, jestli už to není ta podpisovka, ještě tady máme Never Give Up, Tomáš Hamara, 16 z 20, takže opět tady ta foilovější kartička. Tak a jestli se nepletu, tak by tam měla být ta podpisovka. Takže dáme kartičku za kartonek a pojďme se podívat, koho tady teda máme. Máme Authentic Signature. A to je Adam Kubík. Takže Adam Kubík v limitu 8 z 20. Tady bourám. Takže podepsaná kartička. Adam Kubík. Takže první podpisovka. Tak, další karta. Měl by nejspíš opět podpis. Tady máme opět Authentic Signature. A to je Libor Zábranský, takže Libor Zábranský junior, 2 z 5, takže na modré, pěkný limit. Takže opět podepsaná kartička, Libor Zábranský. Takže limitka z 5, pěkný.
Tak a jdem na třetí podpis pravděpodobně. Tak a třetí podpisovku máme. Kdo pak to bude? Limit z 15? 4 z 15 si dívám dobře. A je to Robin Sapoušek. Takže tady máme 4 z 15 podpisovka. Future Stars autograf. Takže budoucí hvězdy. 4 z 15 zlaté. Takže to bude naše třetí a dá se říct šestá podpisovka. Tak a jdeme na ty naše memorábilie, co tady budeme mít. Nebo dá se říct memoška, ještě něco. Nějaká tlustší kartička. A máme opět Back to Tradition. A to je Petr Kodítek z 10. Červená. To bude taky moc pěkně. Takže Petr Kodítek, pěkně těžká kartička. To vypadá, že to je nějaký kov snad. To vypadá moc pěkně, takže tentokrát to mám takový kovový, dá se říct, efekt. Pěkně jako těžká kartička i 3 z 10. Tak Back to Tradition, Kodítek, takže teda mi jsou do slívy. Tak, a pak tady máme ještě dvě kartičky. Takže spočítám dobře, tady máme 6 kartiček. 10, tak vypadá, že máme 12 kartiček, tak uvidíme, co tady budeme mít. Tady máme One of One, takže máme jedničkou kartu. A kdo to je? Je to Adam Kubík, takže Adam Kubík z Karelia Cupu. Máme One of One, takže povedla se. Je moc pěkný, 12. kartička. Adam Kubík, One of One, typická. Zrovna jsem si říkal, že bychom mohli trefit jednu jedničku, když je to 2-6 boxům a otevíráme dva boxy, takže docela dost velká šance a povedlo se, takže One of One, super. Tak a finální kartička, tak pojďme na to. Tak, tady už pak nic není, opět taková tlustší kartička, tak uvidíme, nejspíš by to měla nějaká memoška. Tak tady máme Authentic Game Used Memorabilia. Je to opět stick a je to Tomáš Filipy, takže kousek hokejky Tomáš Filipy. Takže tady máme limitovaná sběratelská karta s originálním kouskem hokejky použité hráčem během zápasu české hokejové reprezentace. Takže moc pěkná kartička. Takže Authentic Game Used Memorabilia Stick, Tomáš Filipy, limit 9 z 20 je naše finální kartička. A tady to máte, to byly dva collector boxy Legendary Cards Expectations Road to Prague. V tady těch dvou collector boxech jsme měli hromadu superových kartiček, začal bych nějakýma těma limitkama. Máme tady ženskou hokejovou reprezentaci, tady ty goldky limitované z 20, Czech Lioness, Lucie Gruntová a Denisa Křížová, takže obě dvě limitované z 20. Pak jsme tady měli tady tyhle, ty dá se říct základní kartičky, rozdělené ty Swiss Ice Hockey Games, Karelia Cup a 20ky, juniorky, Roman Červenka, limitovaný z 20, Jakub Galvas, opět z 20, Pavel Kousal a David Tomášek. Pak bychom měli nižší limity, tady ta červená z 10, máme Jiří Kulich, tak ná trefa, Filip Pirochta, limitovaný z 5, taky moc pěkný, takže modrá z 5. Pak jsme měli tady ty insertky Never Give Up, limitované z 20, takže opět nějaká jakoby gold verze, dá se říct. A Never Give Up Tomáš Hamara. Pak jsme měli Dream Reinforcements Martin Nečas, limitovaný z 20. A ještě jednu Dream Reinforcements a to je opět Jiří Kulich, limitovaný z 10. Pak jsme měli tady ty dvě moc pěkné Back to Tradition, nejdřív tady ta gold verze, dá se říct tady tím plastovým státním znakem Jakub Fleck. A pak jsme měli tady ty s tím kouskem, jako dá se říct, kovového státního znaku 3 z 10 Petr Kodítek. A musím říct, že tady ty kartičky vypadají moc dobře, hlavně tady tyhle ty jako kdyby, dá se říct, trochu takový bronzový, vypadají fakt jako dobře tady ty kartičky, se mi moc líbí. Pak jsme měli dvakrát kousek hokejky, takže Authentic Game Used Memorabilia Stick, Tomáš Filipy, limitovaný 9 z 20, a pak ještě nižší limit, modrá Authentic Game Used Stick, dá se říct David Němeček, 2 z 5. No a pak jsme měli naše podepsané kartičky, a tady máme první tady tyhle ty Future Stars autograf Robin Sapoušek, limit 4 z 15, pak další podpisovka Matyáš Melovský a to je Future Stars nějaká tady ta blue modrá 2 z 5. Pak jsme měli Authentic Signatures Adam Kubík, limitovaný z 20. Tomáš Dvořák, limitovaný z 20 podpisovka. A ještě jedna podpisovka, ta je limitovaná z 10, červená, Radan Lenz. Finální jsme měli limitovanou z 5, Libor Závranský na tady té modré. No a naše finální kartička, trefili jsme i One of One, což je úplně superová pecka, takže Adam Kubík na One of One, tady ta, dá se říct, tyrkysová barva, nebo taková ta turkois prostě, moc pěkný, takže i One of One.
A to bylo pro dnešek vše. S těmato kartičkama bych se vám chtěl rozloučit. Bylo tady opravdu tolik hitů, že já to ani neudržím plně všechny kartičky, ale musím říct, že opravdu jako designově se to povedlo fakt jako super. A jestli mě líbí, které nebo jsou tady ty vlaječky nebo prostě ten státní znak, které ty paralelní jakový kartičky, to se strašně povedlo. Super je nápad. Takže za mě určitě palec nahoru. Tuhle tu rozbalovačku jsem si moc užil. Jenom škoda, jsme nevytáhli nějakou tu legendu, ale měli jsme tady one of one, takže jako určitě si nemůžu stěžovat. Takže určitě dejte vědět, pokud jste taky otevírali tady ty boxy, jakýho hráče jste třeba vytáhli nebo na co jste měli štěstí. A za mě určitě super, jako za tu cenu, prostě tři podpisovky, jedna memorabilia, hromada limitovaných kartiček, fakt jako paráda, určitě tady ten box doporučuju. Takže to bylo pro dnešek ode mě vše, doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se příště. Čau.